Ahoj, tady Tom z kanálu Unboxing.cz. Dnes se podíváme na tenhle Bluetooth nástavec s názvem Shutter Grip 2, který v sobě skrývá funkce jako selfie tyč, rukojeť k fotoaparátu či stojánek. Jdeme na to. Na výběr výrobce dává ze 3 barevných variant, a to černá, růžová a stříbrná. Jako první zde najdeme tento manuál v anglickém jazyce, litiovou baterii CR2032, samotný produkt, tento v černém provedení, dálkový Bluetooth spouštěč, tkaničku na ovázání, miniaturní šroubovák a pouzdro. Nyní si pojďme zařízení aktivovat. Jako první bychom do Bluetooth spouštěče měli vložit balení přidanou baterii. A máme hotovo. V tuto chvíli stačí tlačítko jen zmáčknout a vyhledat jej pomocí Bluetooth. V takto složeném stavu slouží Shutter Grip jako rukojeť k fotoaparátu. Tento režim je pak na focení či natáčení videí. Nyní si ukážeme funkci selfie tyče, kde stačí dálkový spouštěč odejmout a opět je přichytit k mandlu. Funkce stojánku se pak určitě taky může hodit. No a to by bylo opět vše. Tak zase příště. Ahoj.